Dáme po klapce tiše. Nese spíš mě, než já jeho. Tak, zase nám naroste další třešně. Tady ta třešnička, jich tam sice míň, ale to jsou takový ty srdcovky křupavý. Takže já jdu na ně. Jo, a mě nespadí. No, jsi takovýhle žebříček. Sladký třešně zrály. Já tady mám mámu a ta furt říká, spadneš. K horám v dáli, k modrým horám v dáli, sluncem, který pálí, tou dobou stádo hnal. Třešně zrály. Já jsem ale v Bratislavě. Tady točíme Československo má talent a dneska točíme úvodní spoty. Já ti musím urobit fotku. Tady v parku. Tak jsem se právě přišla trošku inspirovat. A Martino, co ti strašně chybí? Já vím, že máš hodně stromů, ale nějaký pořádný dub, nebo buk, nebo javor. Prostě něco obrovského, jako tady. Ahoj, Jaro. Ahoj, Martičku. A takhle to vypadá vzadu, kde sedí pan režisér. Má tady pár obrazoučiček. Co ty a zahradničení? Zahradničení? Jo. Miluji zahradničení, mám zahradu. Ano? A sázíš? Ano. Jsem teda skvíkové růže ozdobné, potom jsem sadil různé papradě do takých kůtov, potom mám tam pajazmín zasaděný, co jsem tento rok dával, no potom klasiky, všetky tě jahody a egreše, už mám z úrodu. A víš, jak se opečovávají ovocné stromy? Ano. Já už jsem tak takový polospecialista. Ne. Tak super, my tě někdy pozveme. Čeká nás fan, zábavný den, horský dráhy, tobogány, něco pro maminku. Víte, Rose? Já. Let's go. Teď jak jsem sbírala ty třešně, tak jsem tady objevila spoustu suchých větví. Tak je dáme pryč. Teď jsem málem přejela tady toho brouka. Neříkám broučka, protože to není brouček. Baby Harley. Žena, co si poradí s nejším, jde dolívat olej. Co děláš, Peťánku? Obíhám maso do polívky, vymělám z toho rozteklý dostekou zeleninou, která je převařená. Dovolená skončila. Tady už se maká. No, není to sranda. A mám pocit, že jsem skoro nic neudělala. Musím jít do práce, protože
točím. Ještě se musím udělat doma hezká. Takže všechno uklidit, sekačka, nářadí. Má brát, dej mi víc, má brát.